Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 15. dílu ze Styxe Master of Shadows. Naposled jsme skončili zde ve vězení, kde jsme získali kotě, což je bednička s pokladem. A teď už musíme otevřít druhý mechanismus, aby jsme se dostali zase o kousek dál. Takže tady se musíme ale rozeběhnout, protože ten pitomec jinak mi tady spadnul dolů, to není dobrý. Tak. No a jsem tady u toho mechanismu a jdeme pokračovat dál. Tady si trošku zhasneme. Kdyby náhodou chtěl někdo přijít prudit, tak může, ale já ho asi píchnu a pak ho uklidím do skříně, no možná ne. Minule jsem umíral jak na běžícím pásu, jo? Dneska doufám, že to nebude tak ostrý, ale tady dole je takovej mostík a já potřebuju přes něj. Hele, myslíš, že to tady půjde skočit na tu hlavu? Tý soše? Já si myslím, že ne, jo, ale zkusit se to musí. Jo, tak takovýhle borec já jsem, jo, a tady klidně skočím na vodáček. Jde to? A dokonce mě nikdo nevidí. To je skvělý, a co teď? Tamhle se dá jít dolů, no, nic moc. No. Napijem se Antaru. Dáme neviditelnost a jdem dovnitř. Nic to nebylo. Nic to nebylo. Nic si neviděl, vůbec nic. Tady v té misi už nás viděli tolikrát, že to je úplně v pohodě tohleto. Dobrý, jsme dál a máme jít do laborky, jo. Tam bude po mně chtít tu lahvičku, ne? Tak, nezhasínat, teda zhasínat a tamhle pána můžem vypnout. A já potřebuju nahoru teda. Tamhle už to vidím, tam tudy půjdu nahoru. Jenže tamhle ten pán mi tady v tom trošku brání, ale to je v pohodě, tamhle když tak bedna, když tak mu ji oblíknem. Tady taky. Počkej. Kudla. Kudla je výborná věc. Kudla je výborná věc. Tak, doufám, že tam nahoře nikdo není. Protože tady ten pán dostane bednu. Tím, hotovo. A jinak tady máte moc světla. Furt je tady moc světla, protože tady je obrovský lustr, a to je jedno. Tak. Myslím, že tudy vám můžu utéct. Nazdár. Výborně, tak to odsejpá docela. Dostáváme se do další oblasti, kterou by mělo být pravděpodobně oblast s vysokým zabezpečením. Almost there. I just gotta cross this area and I should be in the high security section. Damn it, what are they up to here? One thing sure. It's best not to be on the wrong side of the bars when I find out. Mhm. Tak jo, takže ještě nejsme tam. Ukradni pro Oskana kondenzátor koulí. To zní jinak než lahvička. Každopádně momentálně se nasázíme v laboratořích, OK. A jak mi to tam psalo, teď já jsem blbej. Nevadí. Tak jo. Lahvička je přesně úplně na druhé straně a odpustit to máme tam pravo dole. Lavička bude někde tady, opustit to máme někde tady, takže to jsem zvědavý. Každopádně. Jde se na to teda. A co tady máme teda ještě dál? Jdi do zabezpečené oblasti, takže to mám prostě jenom projít. Můžu si tady na to nakutat trošku jantaru. Kudy mám jít? No asi tudy. Kdy to jinudy nejde. Tak, kde pak jsou ty? Co to je tohle za skákando?
zabezpečené oblasti. A kde mám sakra sebrat? Jo, já jsem tady v té části, takže to pak musím projít takhle tady, tady sebrat tu lavičku, jít dál, tady, tady u oběšence dál a někde tam u schodu dolů. No dobře, no. Takže tady by to mělo být jednoznačný. Tamhle dole někdo hlídkuje, ale ten mě nevidí. Takže tudy. V zabezpečené oblasti tady 6 metrů, jo. Ale pane, vám bude slušet bedna asi. Jo, on tam někdo chrápe. Tak moment. They've forgotten what happened at the creation of Akanosh. Hundreds of dead. Workers like fools wandering the corridors. There's no sense to it. It's... Dobře. Šmajs. Mám jít dolů nebo horu? A to je asi jedno. Dole budou brouci. Já nevím, jestli tady nemám něco čmajznout. Já myslím, že to čmajznu Askanovi až dál. Ale tady vedou schody dolů. To je to, vidím, kde jsem na té mapě. Do prčic. Nemůžeš mě vidět, nejsem tu. Jsem jako stín. Přesně tak, nic tu není. Takže já tady jdu pod stůl. Teď to projdeme tudy. Tak, jsem ti jenom za patama, to je v pohodě. Tak, sem dolů. Výborně, to se někam dostáváme. No jo, ale teď bych měl mít tu místnost vpravo, ten, počkej, to mám vpravo, ale já bych to měl jít vlevo, ten strom, anebo jsem jinak, jsem tak trošku asi někde jinde, asi, nebo co, teď by to je někde mělo být dvojitý schody, sakra, já nevím, kde jsem. Ta mapa mi nějak nedává smysla. Tady jsou nějaký schody. Jo, to jsou tady ty. Tak v tom případě teď kontra... Nevím, nějak mi to nesedí. Měl bych mít ten strom, tady tu část bych měl mít takhle jakoby po levý straně, ale já mám po pravý. Takže nevím. Možná jsem tady a čučím sem. Je divný. Ty sem nechoď, já tě nemám kam schovat. Podívej se blíž, to klidně můžeš, já to tady obejdu. A jdu tudy prostě. Si mě prostě nevšimneš. To je možný, ale já to nebyl. Jo, tak jsem to byl já, no dobře, co po mně chcete. Tak tudy ne. Tak nechápu, kudy mám jít. Zvracenej tady v tom kole. Můžu jít tudy, anebo tudy dolů. A co když to? Tudy jsem přišel. Tamhle já potřebuju. Tamhle dolů. Já jsem pravděpodobně tady a já potřebuju sem. Nebo ještě jsem tady teprve a pak se dají tady dolů a potřebuju tady doleva. Já to nějak nechápu, tuhle část. Nevím, jak jsem, kde jsem. Já nejsem úplně dole totiž. Aha.
Že já potřebuji ještě níž. Ale tamhle jsou brouci, ty nechci docela jako. No nic, já půjdu tudy. Tady pán potřebuju, aby šel na mě. Tam jak jsem byl vpravo tady na tom sloupu, tam to bylo dobrý. No, možná jsem to mohl projít za ním, teď už je to jedno. Není to jedno, to projdu. Tenhle chrápe, to mi nevadí. Tak, a tady... Teď potřebuju, už tady vidím něco. Už to vidím, jak to projít. A nevím, jestli tam doskočím. Nedoskočím. Nedoskočím a tady mě pod stolem najdou. Možná. A nebo taky ne. Oni jsou úplný hluponí. Jo, musel si snít. Nic nevidíš, já jsem pod stolem, kde svítí světlo teda, ale nic tu není. Tak jdu pod stůl, kde nic nesvítí. Kudy mám jít? Já vás všechny nemůžu pozabíjet. Ale tamhle pod tím by se dalo protáhnout, si myslím. Nelze použít. A už vidím, kde to bude použít. Lahviček mám plno, jo? Teď už ne. Dobře. Tak, pojď mi. To je v pohodě. Projít. Utíká. Chápu. Doufám, že mi to nezavřete, parchanti. Běžte odtamtať. Já pak budu muset tu páku zmáčknout znova, abych vás tady zavřel a otevřel si další cestu. Tady nahoře se nikde neschovám, co? Je strašně rychlá. Tak jo, to by stačilo, pánové. Tak, to by stačilo, pánové, koukejte se vrátit k práci, já potřebuju taky něco dělat. Co to je, ty šmejde jeden? Takhle se to nehraje. Tohle byl podvod, mě chytil na 2 metry, to ne... No, to se nedá svítit, no. Dobrý, ale takhle by to šlo, no. Takže znova a líp. Nic si neviděl a to jsem pod tvojima nohama. Ty se otoč a táhni zpátky. No jasně. To víš, že jo. Lepší jsou ty první průchody, pak už to stojí za prd. Pak už to nedávám. To první, co je vždycky takový to humplácký. No jasně, monster. Zase umíráme, zasačka. A předtím, když jsem tady dělal bordel, všichni šli tam dozadu, tak to bylo jedno, viď? Tyhle šmejdi, asi je začnu zabíjet tady. No jasně, najednou si mě všimneš. Všechny dojednete. Jdu na to. Tady pochcípáte jak myši.
ty půjdeš první, ty mě vždycky vidíš. Tak jo. Nebo ty půjdeš první. To je jedno, prostě půjdete. Ježiš, oni si mě nejspíš všimnou, takže to je jedno úplně. To je jeden. Je mrtvej. Smír se s tím. Tak. Ten kouká na mě. Ty, oni si mě fakt tady pod tím nevšimnou, jo. Ty, oni se koukají pod to, ale. To je špatný tohle. Jasně, stál na druhé straně stolu. Stál na druhé straně stolu a naše to je hovadina. Takhle to nepůjde, spodem nemůžu. A tohle nevyšlo. Tohle taky nevyšlo. Nic. Doháje se vším. Vezmu si tě jako rukojmí, i když ty už nejseš rukojmí, ty už seš hotový. Aj si lehni, aj můžeš bejt. Tak jo. Pojďte mi to někdo rozsvítit, pojďte, nebojte se. A ah, tady je kyselina. Pojď mi, po jednom. Ten druhý mě uvidí. To jsou pitomci. No. Hovadina, jak říkám. Takhle ne. Takhle se to nehraje. Dobře, takže já když tohle uhasím, tak toho si nikdo nevšimne. A najednou, tamhle když je lahvička, kterou já chci, tak to najednou všichni zpozorněj. No, mohl bych toho využít. Dobrý, teďkon ten parchant mi tady chodit nebude. To znamená, že já můžu zkusit tebe odníst. Tak, pojďme. Tady bude prostě hromada. Tak. Tamhle ty dva se budou zabíjet blbě. To je špatný tohle, ten mě ne... Já ho neobejdu, jo, mi chceš říct, to je blbost, ten půjde taky. Ten půjde taky. Tamhle ty dva ještě tady klidně zůstanou, to mě je jedno. Tamhle na toho musím počkat, až pojde k tomu stolu pitomýmu. Takže si dáme život. Tak. Musíme trošku vydržet. Pobudrž a chcípni. Nazdar, nebudu tě tady řešit. Tebe zahodíme pěkně sem. Tak. Tadle seberem a tamhle ty dva. Krej nečumí. Oni čumějí oba.
Takže, hele, kudla. No a je to jasný. Takže. Hodit nůž a tebe sejmout a je to. Šmejdi. A je to. A je to. Ta kudla byla rozhodující. A vás prdím, vy si tady klidně ležte. Tak. A je není důvod vás schovávat. Když tady děláte takovýhle bordel. Jako, možná za to bude bonus, když vás tady postrkám do těch skříní. Takže to zkusíme, ale... já už jsem stejně... byl prozrazený, těla byly nalezený, takže to je asi jedno. Ale... čisto musí být. Takže to zkusíme, no. Aspoň tady na place bude čisto. Tak. A je to. Ne. Ne, přestaň. Skvělý, tak jsem vyčerpal jantar. Za co je ten achievement, sakra? Achievement, Unique Trist, jo. Vypí 20 lahviček. Projdi to. Tak. To byla doba, jedny pitomí dveře. Jak dlouho to může normálně trvat se sem dostat? 2-3 minuty? No, když neumíráte. Tak. OK, okidoki. To jsme se dostali teda až úplně dolů. Hele, tady mi teče... jantar, můžu si vzít? Normálně tam nacpí tu lahvičku a naplň to. Tam dole je lahvička s jantarem. Tady je bedna, do které může někdo jít. A tady je mince, kterou si můžu vzít. Tak. Minci si vezmu a se jdu schovat teďkon. OK. Ale já tamhle potřebuju klona zase. Tady byl jantar, viď? Jo, monstrum. Ježmejdi! Parchan Sam Carey by se normálně, kdyby byl sám, bál a zdrhal. Ne, on mi tady dá kladivem do ksichtu. Ty máš taky jantar, koukám. Teď už ho mám já. Bastarde. Ale prdlajs. Jo, zabijte mě všichni najednou. To je úplně nejlepší. Jak mám tady udělat klona, když mi to nepůjde? Choďte spolu, jo. Za ručičku choďte, klidně. Tak, konečně to mám. Tak, teďkon tady vyblej klona, nejde to. Já se tady musím schovat někde, aby to šlo. Což znamená asi, že tady. Nejspíš tady, protože jinak to nevidím jinde. Tak, Blake Lona. Nic si neviděl. Tak a pojď.
Pojď pro lesto. Teď mi ukaž páku. Mechanismus otvírání kde? Ukryt, no to je hezký, ale já potřebuju otevřít. Jo, něco tu je. Kde bych ho měl ukryt, sakra? Jo, tady je páka, já jsem blbej. Dobrý. Kam šli ty dva? Jo, za ručičku zase někam. Dobrý, teď už se tam dostanu. Aspoň jsem zase někam se pohnul. Přes všechny ty smrti. Mě řekni, kdo tady dělá laborku ve vězení. Můžete chodit spolu, prosím. Ne, vy si dáváte na čas, co? Já udělám mezipřistání radši. Vemte se za ručičku a běžte dál. Tak, přesně. Nemáte i společný lože? Tak. Nazdar, nikdo sám nepůjde. Dobrý je to. Dostali jsme se někam. Zase kousek. Vy si nepovídáte už? Já jsem to minule neslyšel. To je blbý. Nemám písek. Mám písek. Dobrý, mám písek. A tamhle ten panák bude furt čumět sem? To není dobrý. No. Zabezpečené oblasti. No já mám tam v plánu jít, ale ještě potřebuju nějaký ten kondenzátor koulí. No tak doufám, že bude někde tady, protože jsem ho ještě nenašel a ono mi to k němu cestu neukazuje. A nebo? No? No uvidíme, až budu u konce, tak se dozvím, jestli se ten kondenzátor, jestli ho můžu nebo nemůžu vzít. Co, já se můžu schovat v tom sudu, viď? Tak to nepotřebuju. Ej, není náhodou něco jako kondenzátor koulí, ne? Není? Jako Oskan by to fakt rád, já bych mu to rád dal, ale... Jo. Tady toho pána, jako to se moc nezbavím, si myslím. A tady není jiná cesta, kudy projít. Takže asi myslím, že není cesta hůře. A to by mohla být, viď? Někudy vrchem. Možná. Tady nic není. No, tak to je paráda. Budu muset použít neviditelnost. A lot of stuff that could look like Oskan's bulb thing here. I better keep my eyes wide open. Já, hele, kondenzátor koulí už ho mám. Jo, podělal jsem to, jo, vím. No nic, tohle je v háji. Tohle je v háji a já na to prdím. Dámy a pánové, takže kondenzátor koulí je v této oblasti
A tuto oblast nějak zkusíme projít příště. Víme, že ta neviditelnost nám docela pomůže, takže jo. Toť ode mě pro dnešek vše, já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.